Dobrý den, dneska se nacházíme na pozemku, kde probíhá setí vlastně o zimu. Mám vám tu možnost představit nový širokozáběrový secí stroj Omega OO 9000 FL o pracovním záběru 9 metrů. Novinkou letošního roku, neboli podzimu 2021, je rozšíření modelové řady Omega OO FL o dva nové modely, 8000 FL a 9000 FL. Pojďme se na něho společně podívat. Když to vezmeme od závěsu, máme zde secí stroj v konfiguraci s pravítkem, ale k dispozici jsou taktéž oka o průměru 40 a 51 mm nebo miska K80. Doménou polnesených strojů Bednar je hydraulická tážná oj, která je vlastně za příplatek. Není to standardní výbava, ale je to možnost výbavy. Proč hydraulická tažná oj? Protože při práci, když je hydraulický pís vlastně v plovoucí podloze, dochází k lepšímu kopírování terénu a taktéž nedochází k tak velkým rázům, které jsou přenášeny například do závěsu traktoru. V přední části se dále nachází ventilátor, poháněný hydraulický okruhem z traktoru, který je vybaven krytem proti nečistotám. Co se týče předního pracovního příslušenství, máme zde secí stroj v konfiguraci s předním frontpakem neboli pneumatikovým pěchem. K dispozici u tohoto secího stroje o záběru 9 metrů je taktéž přední hydraulicky stavitelný páskový smyk crash bar nebo je možnost výbavy předního pneumatikového pěchu frontpack, který je ve středové části a na křídlech secího stroje máme páskový smyk. Za pneumatikovým pěchem, v případě, že jim je stroj vybaven, máme dvě řady disků. Disky jsou umístěny do tvaru písmene X, to znamená, že nám stroj nedriftuje a nedochází vlastně k bočním posunům toho stroje při práci, takže drží skvěle stopu traktoru. Disky jsou o průměru 460x5 mm, a je možnost vybavit disky v provedení Aggressive, které lépe vlastně nařezávají třeba podskyřové bitky a lépe pracují s půdou nebo s klasickými disky v zubatém provedení. Jak si můžete všimnout, máme tady secí stroj, který je vlastně vybavený dvoukomorovým zásobníkem. To je vlastně doména modelové řady Omega OO FL, kdy to písmeno F značí ferty jako hnojivo. Proto je možno za vlastně řadu diskové sekce vybavit tento stroj přihnojovacími vlastně bodkami, takzvanými ferticoltry, které nám v tomto případě aplikují hnojivo do meziřádku. Je zde vlastně meziřádková vzdálenost 12,5 cm, potom v závislosti na provedení secích botek je i možnost 16,7 cm. Secí stroj Omega OO 9000 FL má stejně jako menší modely pneumatikový pěch v offsetovém uspořádání. Velkou výhodou secích strojů Omega OOL i OOFL je velký průměr a šířka vlastně těch kol. Takže nedochází k tak velkému lepení například při práci v mokrých podmínkách a taktéž tento pěch zaručuje lepší průchodnost při práci právě v těch obtížných podmínkách. Co je u tohoto stroje nové, je vlastně způsob otáčení na souvratí, kdy nám při otáčení na souvratí se stroj otáčí po všech kolech tohoto pěchu a zvedají se pouze pracovní sekce, například disková sekce nebo zadní secí bodky. Secí stroj Omega OO 9000 FL využívá stejně jako menší modely osvědčenou koncepci secí lišty, to znamená, že jednotlivé secí bodky jsou umístěny na paralelogramu. Díky tomu má secí stroj Omega OO FL výborné kopírování jednak terénu a taktéž je osivo uloženo ve stejné hloubce v celém pracovním záběru. Co se týče meziřádkové vzdálenosti, a to je taktéž velká výhoda naší značky Bednar, jsou dvě rozdílné meziřádkové vzdálenosti, které si můžete jakožto zákazník vybrat. Je to buď 12,5 cm nebo 16,7 cm. U secí lišty a vlastně u jednotlivých secích botek máte jako zákazník velkou nabídku neboli různou variantu, jak tento secí stroj můžete vybavit. Můžete zvolit z různých průměrů hloubkových koleček podle toho, jaké máte půdy, jestli lehké, těžké nebo střední. Taktéž jsou k dispozici například stěrky koleček v klasickém provedení nebo v zesíleném s karbidovými plátky.
taktiež stierky secích botek nebo i hnojících botek opět můžete si stroj vybavit podle toho, jak potřebujete. Opět jedna z velkých předností značky Bednar je způsob kalibrace výsevku nebo množství hnojiva, který probíhá v zadní části secího stroje. To znamená, že jakožto obsluha nemusíte nikde provádět tuto kalibraci těžce pod zásobníkem. Tento vývod slouží i k tomu, když například máte doseto nějaké osivo a chcete vysevat jinačí druh, kdy si můžete pohodlně obsah zásobníku vyprázdnit do vaku, který umístíte pod toto potrubí a celý obsah zásobníku jednoduše vyprázdníte. Secí stroj Omega 9000FL je vybavena dvěma rozdělovacími hlavami s elektronickým vypínáním poloviny záběru pracovního stroje. To znamená, že například při práci nebo při setí souvratí nebo při práci v klínech si na základě GPS pozice podle mapy jednoduše dochází vlastně k vypnutí toho pracovního záběru stroje poloviny a tím pádem k úspoře nákladu na osivo. Omega OO 9000FL má přetlakový zásobník, jak můžete vidět dvoukomorový, to znamená, že v jedné komoře můžete mít osivo, v druhém můžete mít hnojivo pro současnou aplikaci vlastně hnojiva třeba do meziřádků, nebo můžete v případě potřeby využít obě komory pro osivo. K dispozici tento stroj, tímto není vybaven, je například i secí jednotka ALFA-DRILL, kterou lze využít pro aplikaci například mikrogranulátu nebo výsev nějakých drobnosemených plodin. Co se týče zásobníku, má objem celkový 5000 litrů a je dělaný v poměru 40:60. Pracovní hloubka diskové sekce, stejně jako to nastavení přítlaku nebo hloubky setí, je v tomto případě pohodlně hydraulické s využitím hydroklipsu. Jednotlivé segmenty vlastně pneumatikového pěchu jsou vybaveny těmito stěrkami, které nám slouží k tomu, aby nedocházelo k nalepování mokré půdy na jednotlivé segmenty těch kol. Mezi, jak si můžete všimnout, tady takový zajímavý detail, mezi jednotlivými těmi pneumatikami jsou tyto pryžové segmenty, které nám vlastně slouží k tomu rozhodování těch hrubků, které můžou vznikat mezi jednotlivými koly a vlastně ty hrubky nám je rozhodnujou, takže máme před secími bodkami precizně urovnané a rovné seťové lůžko.